Zdravím všechny, vrázná pevnost a dneska jsme tu opět společně s Kurym. Čus. A dneska budeme stavit sousedského prostě, co myslíš, budeme stavit sousedského? Sousedského bohuša. Sousedského baráku, úplně. Budeme stavit hezký sousedský dům, který bude stát, doufáme, že za to, i když samozřejmě za ten krátký čas by to asi nebylo úplně vončo. Ale uvidíme, hele, jak se nám dneska bude dařit. No, zkrátka řekli jsme si, že jsme docela dost často hrávali Ahoj sousede mapu. A vlastně byl tam ten Ahoj sousede dům, tak jsme si tak řekli, že bychom dneska mohli schválně se takový speciální challenge a to postavit Ahoj sousede dům za 10 sekund, za minutu a za 5 minut. Takže uvidíme, co dneska kloubného vymyslíme a tady běháš tu jak ratlik, tyjo, jako by si sežral nějaký cukříček, ale dobré, hele. Možná to bylo něco jiného než cukříček. Ale prostě tě nevím, že také ptákoviny, jo, ale. Takže hele, jako já si myslím, že by to dneska mohlo být určitě zajímavé, že jsme si přichystali nějaké takovéhle věci. Doufám, že nebudeme stát nějaké kadiboudy, ale že ty budovy budou stát totálně skutečně za to. Těžko říct aktuálně, a to se nedokážu a netroufnu teďka říct. No, dáme do toho asi srdíčko a bude to snad dobré, že? A samozřejmě doufáme, milí diváci, že vám po každém kole napíšete, čí stavba se vám líbila více, zda moje či tady Kuryho, takže určitě po každém kole nezapomeňte napsat. No a bloky do ruky a myslím si, že bychom už mohli jít na to, takže hele, připravuju se tady ty stopky. Připravuju se je tu oblast a půjdeme na to tady. Yes, můžeme na to. Dobrá tady, tak 3, 2, 1, teď a už to běží, už to běží. Ty krásno, no, tak tohle bude náročné úplně. Takže to bude náročné, ochu. Tak, úplně. Tady vyházím úplně ty bloky, snad to nějak úplně. No, a už to bude v pytli. A už je to v pytli, no. Tak nic. Oh. Dobře, skopu tady tenhle blok aspoň a nechám to aspoň tady takto, no. Oj. Jdeš ke mně? Jasně, že pro nejdřek to by, ale ty krásno, těch 10 sekund je tak velice krátká doba. Za to prostě nikdo nic nestihne, jako. Může to být. Máš aspoň čestku jako a rád, aby podlahu, no. Ale máš tu dveře, to je docela jako dobrý úspěch, ale no. Jo, to je bod navíc, víš jak. Ale ty 10 sekund, ty vado, to se prostě nedalo vůbec, že? Jako stíhal jsi to nebo ne? A je vůbec, jak vidíš sám, ne? Takže to je takový vtip, no, tady tahle stavba, no. A ta moje asi tak nějak podobně, no, když se podíváš, tak jako z téhle strany to vypadáš tak hrozně, ale tak hele, má takhle speciální otvírací dveře. A tak no. Tak ty dveře jsou tam asi hlavně. A má to okno, to zase taky bodíky nahoru jako. No, má to dokonce i střešní okno, no. A ještě tady to má střechu i z toho, ze dřevěných schodů, hustě. No, tak bohužel jsem střechu nestihl úplně, takže to se dá dělat, no, takže tak no. No. Ale zase je to taková kadibouda, jako no. Ale je to v podstatě i takový domek, ale tak člověk musí mít tu představivost, že samozřejmě bez toho by to nešlo úplně. Dívej, počkej tady venku, jo, moment. No. Zdravíčko, sousedí, jak hey, se máte? Sused. Hej, to těž na pozemku, úplně od sebe. Nevěřit, to je matický skin k tomuto videu úplně, ne? Takže hele, to by byly teda ty naše stavby zajímavé. O, úplně divný hotbar, nebo tady tenhle hungry bar se nějak mě posunul, no. Neřeším úplně, ale myslím si, že bychom mohli teoreticky přijít na to další kolo za tu stavbu, za tu minutu, co myslíš? Tady, pane Kury. Asi jo, říkáš tady, dobře. Co tam tak skáčeš, jak komínik úplně, ne? Tak jdeme na další tady to. Staveníčko, co myslíš, hele, sousede? Jo, už jsem říkal, že jdem. Jo, dobře, takže jsme ready? Ano. Dobrá tady, tak 3, 2, 1, teď. A sakra, půjdu jsem zapnul stopky. a jsem ještě nestavil, To už je pravidlem tady, no, normálně. Jo, tak momentíček. Pevnostová klasika, no. Tak přestaneme klasikovat a půjdeme na to, teďka už není. Ano, počkej. Takže, počkej, hej, už? Tak, ty vado, už ty seš teda, dobře, tak přidáme se 5 sekund potom, no. Tak jo. Řekl. No, teoreticky to bylo 8, ale tak chápeme, no. Prostě, jasné. Nějak to prostě, to vezmeme v potaz, že jsme to tak nějak úplně nedali. Takže jo. Okay. Já jsem docela dost jako využil, jako stan, mi tak přijde, protože mi to docela dost jako pomohlo tady, ale what? To bez. No, tak to vidíš potom, že jo, samozřejmě. Tady dáme Orange Concrete, aha. Já tady mám častěji se toho, co je stan, jako, jestli nevíš, co to je stan, tak jako máš to špatné. Nevím nic. Tak lepší nevědět, ne, když nic nevíš, tak jako, co už tebou. Počkej, ticho, soustředím se na stavbu. Hej, já se soustředím ještě víc jak ty, prosím tě, to se vůbec nedá tady tohle stavení, to je úplně zabohušované tohle, ojojoj. Tak to rychle, pokladáme. Ochu, já nestíhám, znova. Hej, to tak nefunguje úplně, no. Samozřejmě máme ještě nějaký ten čas navíc, takže buď rád, hele, upřímně. Za ten spískaný start, takže jako možná to nějak uhraješ. Poklady bloky, jako hele, upřímně, teďka to bude horší s tím časem to měřit, ale kvůli tomu spackanému startu, ale fakt poklady už poslední bloky, takhle bych ti asi nějak radil. Poslední, cože, však to je tak půl minutky, ne, zatím. Aha, no, to je třeba do poklady poslední bloky, radím ti velice dobře, ochu, fakt pokládej poslední bloky, co jdou.
Ticho, ticho. Tě znervozní úplně, že tady úplně to, vystresinguji úplně, no. Jo. Tak, a konec ochu. Ojojoj. Cože? Je to tak? No. Ahoj, sousede, dům za minutu. Zajímavé teda. Dobře, tak podíváme se na ten tvůj tedy, hele, v tomhle případě. Je to nefér, ale what the fuck. Tak jako bohužel neférovej život, že? Tak jako co naděláme, no. Tak, sousede, ukáže nám ten svůj barák, ty jo. No, vidíš, tady mám děravou střechu, potřebuje to jako rekonstrukci, vyžák. A, tak asi se nestíhá úplně, co? No, jako... klasicky. No, tak to tak bývá, no. Ale mi to vůbec nepřišlo tak minuta, mi to přišlo tak půl minuty třeba. Hej, jako bylo to docela náročnější, no. Možná tam bylo o sekundu méně nebo dvě, nevím. Ale jakože ta minuta tam byla plus minus, hele, krát děleno, jo, mezera. A plus děleno a tak dále. 300 IQ, matematika úplná totální, tady lítají prostě rovnice jedna za druhou, prostě tohle úplně, to je úplně jiný vesmír, ochu. Tak počkej, ukáž mi ten tvůj teda. Hej, a tak tohle vypadá hodně dobře, že? Ochu, hej, tak actually to, to vypadá jak za 5 minut. Hej, ten stan, co, to je nefér. Já tam chci jít, počkej. To jsem dobře vyřešil, tam nemůžeš, jako. Ten tak pro to, takové, tak jakoby, hrdiny, víš, úplně totální. Body dolů. Hele, ti dám body dolů, běž tam do dveří, hele, tam jsou dveře a padej. Kaš. No. A jako že dobrý, má to mít ještě patra, má tam vybavení a tak to se nedá stíhat za minutu, takže jsem se snažil aspoň dát střechu. Hele, má to kompletní střechu, když se podíváš, jo. A jako zvenku to vypadá dost dobře, no. Je to takový primitivní sousedův dům, no, ale tak je to aspoň takových nějakých těch typických sousedových barvách, takže aspoň tak, no. To nefér. Víš co? Tak hele, zkus se předvést teďka při dalším kole, kdy budeme stavit 5 minut, protože tentokrát to bude zajímavější. A já jsem si jistý, že tentokrát ty stopky už máš konečně správně, takže jako, já už si připravuju nějaké ty bloky do ruky. Tentokrát budu stavit totálně žlutou, protože to bude rychlejší, než tady třeba s oranžovou, případně tam dodám tu oranžovou. A budu stavit třeba tady na téhle cestě úplně, tady to využiju za terasy a takhle. No a mám teda už věci ready, takže se ptám tebe, jak jsi na tom teďka ty teda, hele. Chystám se. A asi můžeme na to. To tam snad vyrábíš, že tak dlouho trvá, ne, ty vado? Tož vem si to a pojď, ne? Aj to je možné. Dobře, takže jsme ready, hele? Jo. Tentokrát asi nevidíme, máme tady mezi náma křoví, jo. Aha, abys nemohl kopírovat. No, bohuž tam za křoví budeš dělat, takže jo, můžeme? Ano. Dobře, tak 3, 2, 1, teď! A stavíme pořádnou stavbu úplně, která stojí za to, hele. Takže uvidíme a snažíme se, no. Pořádné bloky plácat jeden přes druhý a bude to dobré. Tak tady máme hezký sklo úplně nádherné, no jo. Tak se mi to líbí, to je správná odpověď. Oj. Prostě za chvilku. Tož daří se pokládat bloky, nebo je to docela bída? Hej, tož snažím se úplně na max, ale tak uvidíme, co z toho vznikne, že jo? No, tož nějaká hruza jako vždycky, ne přece. Hej, to se neděle, jo. O, však já nedělám, však to je pravda, ne? Tak dáme tady ještě ložnici úplně. O, to je moderní úplně. To je moderní. Dáme tady schody, dáme tomu patro navíc. To bude top of the strop. Ty vado, kdybych ještě měl položit schody, že třeba? Tak, teď by to chtěl samozřejmě zvýšit ty patra nějak, takže tady nějak úplně pošefím takhle. Asi dobré. A jako, abych řekl, to je taková zmenšina toho domu, co teda obvykle, co třeba hrává na mapách, ale důležité je, že to teda jako nějak vypadá. A nějak to stojí, takže jako docela dobré. A myslím, že tentokrát to je nějak jako stihnu v rámci možností, no ale jako určitě bych postavil i lepší stavby. Neříkám půl slova, ale tak jako prostě myslím si, že docela dobré, aspoň že tak. No, snad to bude dobré, hej, snad to bude dobré. Tak když se bude snažit, tak to aj dobré třeba bude, no. Musíš se snažit trochu. Bez snahy to jen tak nepůjde. A víš co, já možná to podkroví úplně vynechám a nechám to spíš jen jako takhle, jakože... Že tam do budoucna bude jako nějaká střecha nebo tak něco. A to chci hlavně stihnout, protože to je hlavní tady tohle jako to stihnout. Hej, já i tak budu rád, že to vůbec stihnu, no. To se nedá. Jaj, tak já jsem čekal, že to bude trochu lepší, ale tak snad to zkusím ještě nějak vylepšit, no. Kolik je času ještě, jestli se můžu zeptat? Hej, času už moc není, já tam ten čas úplně pořádně nevidím upřímně, ale fakt je ho už málo. Takže dostavuj, co máš, no. Radím velice dobře. A je. To vypadá jak kostel do pytle. Proč já? Prostě to je takový záhadný sousedův dům. Hej, já to dělám úplně tak, aby to vypadalo větší. Já znám úplně takový lifehack, aby to vypadalo větší ten barák. Tam úplně a řeknu ti, jaký ten lifehack je, schválně se potom poznáš úplně. Tak a teď ještě třeba odsud dám takhle úplně. Oj. Ochu, jinak dávám ti poslední pár sekund a končí, jo, jinak víš. Ne! Já už se s tím víc drbat tady nebudu, já už to nestíhám cokoliv tady dělat, takže... Poslední sekundy a konec. A já už jsem šel rovnou k tobě, já už jsem si říkal, že už to nemá fakt smysl tam víc dělat. Dobře. Hoho, ale ty vypadá hodně dobře ten sousedův dům. To je hodně top of the strobe, jako upřímně, hodně se mi líbí.
Ale zevnitř jsem to moc nestihl, no bohužel, ty jo. Hej, ale zvenku to právě hodně to, máš tam dokonce kolejnici, máš tady dokonce i ten plot úplnej, dokonce to vevnitř, máš tady tyhle barvy, je to, tak, je to takový ten kaskadový dům, jako fakt to cením, že to vypadá hodně dobře. Jako hej, snadil jsem se, ať to vypadá tak, jakože tak weird, tak zvláštně prostě, jak ten sousedův dům, no. To já taky, to se vůbec neboj. Tak podle mě ty si stavil úplně z jiné verze, než já jsem tady takový ten typický, no, řekněme starší verzi, úplně ten dům, ty stavil zase takový tenhle, úplně více kaskadový, že to bys tady měl tady třeba nějakou tu úplně budovu, tady bys měl úplně nějakou trčející. Já to chápu tady tenhle styl, úplně to rozumím a úplně, jako líbí se mi to upřímně, jako je to zajímavé. Tak pojď se podívat teda ještě ke mně na moji stavbu teda. Tak to jsem zvědavý teda. Jako upřímně vypadá jako takto, je to takovej, hodně takovej. Tyjo, jako čekal jsem to větší upřímně od tebe. Ale bohužel čas je takovej, ale snažil jsem se to docela dobře natáhnout, hej, tady pojď chcípám, vod, dobře. Ale jako na to, co jsi postavil za minutu, hej, to je docela podobné mi přijde. Jo, jako jsem šel do toho stylu, hej, já to chcípám nahlad, nemáš nějaké jídlo, ty vado? Máš po kapse? Nemám, mám třeba ploty, nějakou bagetku, no. Sežer no tak pojď dovnitř, ale mám nic, to bude vypadat větší. Já bych si tady dělal ten dojem toho většího prostoru úplně. Ty krása, netuším. Ono se v architektuře docela dost často používá zrcadlo. Co myslíš, že mám tady já? Zrcadlo? No zrcadlo jsem tady nepokládal teda, ale schválně, typni si, hele. Já nevím, tak prostě si nechal tu díru tady nahoru v té střeše. Tu taky, nechal jsem to prozdušené, ale hlavně jsem tady naskladal ty dveře, které nikam nevedou. Wow, to je wire úplně. Že? Jo, no, to vypadá fajně, hochu. No, to je chytré, hochu, že? Úplně, tady by byly schody do nahoru. A hej, a ten hlavně fakt štve, ty, já si jdu skočit dáme vzniku na nějaký jídlo, počkej tady chvilku. A momentíček, tudu. Tak vracím si krásně z benzínky, jsem nažraný, chceš taky jídlo? Hele, zase jsem ti taky. Hej, stavej ti lenoký jeden, pojď sem, tady má jídlo, hele, svačina. To jsem chtěl aspoň vyspat v tom tvém baráku, který je úplně k ničemu jiné. Já k ničemu, to je úplně rekreační středisko, ahoj sousedé, ne, úplně. Hej, ale jako upřímně líbí se mi tady ty schody. Hej, je to, jo, taková, jako... zmenšená, je to taková zmenšená baráku, však ten tvůj je takový menší, a tak. Ale za 5 minut, za toho jako upřímně nepostavíme tolik. Musíme uznat, že máme střechu, máme všechny stěny, je to vnitř vybavené, což ty nemáš zase. Takže jako, já bych řekl, že je docela fajn. Mohl jsem tam úplně hodně těch stanů pobrat úplně, tady všude povyskladat a tam ty koleje taky. To by mi teď docela dost pomohlo, si myslím úplně. Jakože jo, to tam dělá takový efekt pořádný. Jo, a teď sousedé, vypadni už z mého trávníku, hele, vypadni. Dobře. Tak necháme lidi rozhodnout v komentářích, kdo to má lepší a samozřejmě polička. Zase jako budeme rádi, že nám napíšete do komentářů. A jinak to by bylo pro dnešní tady tohle ahoj sousedé stavení i všechno. Si. Takže určitě mrzkejte ty lajčíky, komentáře a my se nás budeme těšit u další videí. Tak zatím tedy ahoj! Čus! Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.